Filipe, Plzeň zvládla třetí západočeské derby v letošní sezóně, zvítězila v něm 2-0. Jak si to utkání ty viděl? Tak to utkání bylo hodně náročné, protože, jak jsme říkali před zápasem, Vary hodně bruslili, takže to bylo velice náročné utkání. Škoda, že tady nemohli být naši fanoušci. To je asi jediná kaňka, protože myslím si, že to mělo dobrý náboj, ten zápas. Jsme hodně rádi, že jsme navázeli na výhru z Olomouce. Ty jsi vstřelil druhou branku z přesilovkové akce po přihrávce Milana Gulaše. Já už jsem to tak trošku popsala, ale jak ten gol padl tvýma očima? Tak myslím, že Guli to dostal od Jiři na kruh, sil si a já jsem si našel místo a Guli mi nádherně našel, takže jsem rád, že to nás padlo. Karlovarský golman Habal naskočil téměř po 10 měsících do zápasu, přesto troufnu si říct, že to na něm nebylo poznat. Budeš souhlasit? Taky si myslím, že to na něm nebylo poznat. Myslím si, že tady jsou všechny golmany kvalitní, takže to nebylo nějak extra poznat. Když chválíme golmany, nemůžeme zapomenout na toho našeho. A co říct k výkonu Dominika Frodla? Tak Frodo chytal dneska výborně, podržel nás v těžkých chvílích, takže myslím si, že ta nula je pro ně zasloužená. Ty jsi dnes vstřelil svůj 15. gól, společně s Petrem Korítkem se dělíte o status nejlepšího střelce Plzně. Špičkujete se třeba spolu? No, my se spíš podporujeme, že prostě takové pošťuchování, prostě máme takové své rituály a to je asi tak všechno. Filipe, díky a obrovská gratulace k dnešnímu výkonu. Díky.